Na Pavla Šulce se můžeme podívat, protože on už je na 14 gólových zásazích. Je to lídr tabulky střelců, ale zeptám se, Vláďo, jestli máme pro něj vyloženě post v tom nároďáku. No tak on dal 14 gólů v lize a dal ještě nějaký v pohárech, takže on už má, myslím, v té sezóně asi 19, což jako na hráče jako z Čech je docela super číslo. Takže ten post, taky ho úplně nevidím jednoznačně, ale musí se mu někde najít. Takže vedle asi... Šika nebo Chorýho, no, tak od vedoucí, jako, od toho nebo... máme toho trenéra, že jo. Že ten nic neřekne. Aby to tak uvidíme, my to musíme teď říct. Jo, vemem do debaty a on mlčí. Já si myslím, že to je prostě zobrý, takový, Šulc teď momentálně připomíná jakýho hráče, jako... je ve formě a určitě tam v té nominaci si myslím, že tam bude. Takže aspoň si typuju, že by tam já už jsem to řekl, to je ne, no. A může se hodit jako žolík, on má tu hlavu teď takovou pozitivní, já bych tebou takovou vemu. Trenére. Já si myslím, že tak jsou hráči, kteří když mají tu formu v té sezóně, tak prostě na to Euro si myslím, že se dostanou. No. Kačko, jaký je jeho post? Šulce. No, mě připomíná trošku dřív Daridu, který táhl tu Plzeň v těch největších slávách Plzně ze začátku a myslím si, že on od začátku, když už byl mladý, tak ukazoval to, že je hrozně pracovitý, patřil k jedním z nejrychlejších hráčů své kategorie, i toho nejvíc naběhal a to teďka přináší do toho fotbalu a čím víc získává ty zkušenosti, tak potom se to i převrací v to, že ta Plzeň i hraje líp a on se stává tím hlavním tahounem. A mi se zdá, hele, mladý, takový prostě drzej, hladovej, víš, takový pokornej, skromnej, takový si myslím, že se budou hodit. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.